Mimo všechny, nebo dalšího videa, jmenuji a já vás dneska vítám u dalšího videa. Dneska to bude zase druhý díl ze hry Geometry Dash World a dneska si tu tady otevřeme dvě čestky. Takže jako první začneme tu za tou vlastně Golden Chest a pak, no to je hustý úplně, to je jak v Clash Royale, co jsem říkal a dívejte se na to, tak tohle je úplně hustý, Geometry Dash. Tak jo, takže dneska jsem si pro vás připravil Toxic Factory, prvně jsme měli Dashlands, což je hodně dobrý, ale tak si dáme Toxic Factory a dáme Space Pirates. Ještě jsem to nehrál. No a tady vlastně no a tady, to jsem ještě radši nehrál, to jsem si připravoval ještě na zítřek, protože Ježíš! I see you have a lot of orbs, you should visit my shop. Já vím, kde ten shop. Já vím, to můžu poradit i Fifkovi, takže ano. Tak jo. No, tento level jsem vyhrál Altimu z kanálu Alti.cz. Ježíš Maria, já to napos. Počkat, klíček, co to je za klíč? Ježišmarja, zase u to stejného to si děláš srandu. No jo. No jo, no jo. No asi jste včera viděli ode mě Moupio a jak se to jmenuje, Geometry Dash World, Geodash, ne? Jsou střeji. Jo, skia! Jo! Mario, ty reklamy, ty už nesnáším vůbec. Tak je. Takže jdeme na Striker. Ano. Tak jo, takže teďka. Takže teďka jdeme. Tady. To jsem hrál i na svém tabletě od Vánoc. A je to hodně dobrý. No, takže zase mi něco posílil. Ježíš, 82. Něco Splash Royale, takže je to skvělý, jo. Tu. No, ta hudbička krásná. Je, přitahuje to tvé největší prostě. No tak jo, takže tedy zatím jsem zkoušel Vivku v pozdirách, takže že abyste věděli, tak no, já ještě neumím, ale běž, tak už to nepokaz. Melon, ty seš nejlepší na světě. No to fakt spíše nejseš, protože seš fakt pěkný, ta bude po hobby. No ale já jsem lepší než hodí, takže no, dobrý den.
Teďka Embers. To je jako v Airborne Robots, jako v Geometry Dash Meltdown, to si asi pamatujete. No. To je úplně hustý, to je úplně hustý. Ježiš! Tak to není easy. A tak už na začátku je to easy. Jsem se teď švrca zpětl. No! Samozřejmě, abyste to už nepokazím, prosím vás. Please! Jo, hezky já! Ember. Tady. To jsem si už nějak kupoval, když já. Hej, jo. A... No, to si můžu koupit až pak. No a... Já jsem to viděl od nějakého Erika van Wildermana. Tohle jak hrál všechno na prch. Šišmarja na ten úplně stejný bodík. Šišmarja zase ty reklamy, já to nějak odblokuji nebo co, počkat. Jsem to laguje. What the hell. Šišmarja, už ty reklamy fakt zablokuju. Nechci žádný takový blok hexa. Se to řekl nějak laglo. Ježiš! To snad vůbec neumím. Ježiš! Teď snad neumím. Pak někde tady bude ta šipečka taková ta. Ježíš Maria, to si děláš sran. Jsem na ten blbý bodlak od Robtop Games. Ty se to prosím nechoukáte, protože jsem to nebudučit. Ježíš Maria, to si už děláš srandu. Jen tak, kámo. To prosím nepokazuj, nepokazuj. Prosím, ať to nepokazuj, protože jsem největší blbeček. Protože já už se blížím k tomu. Cíli! Jo! No to bylo tak těžká. Tak tady asi bude už to. Jsem ale umřel. To vůbec nemačkat. Tu šipku vůbec neumím. No. Takže tu šipku si musím nějak naučit. A ty umí úplně skvěle, takže mi nějak poradí, jak ji používat. Ježišmarja, jak jsem na to mačkal. No, Power Melon. Ne. Co to je, Ježiš? Tak to si zahrajeme. No oni jsou jako v tom, ty ještě nějaký jiný level než... Jako v tom normálně, že si můžete zahrát jakýkoliv level.
Jej! Jo, počkat, já už vím, jak pohybovat s tou šipkou. Ano, jasně, už to chápu. No a... Takže, tečka. Jo, skvělý, já to umím, já to... Já už jsem se to naučil, jo! Já už jsem se to naučil, já jsem ten skvělý. No! Já už jsem se to naučil, yes! Musím asi něco koupit, takže... Jo, tady, tohle je vlastně... Coin Master, no. Právě, jestli vyhráte ten poslední level, tak prostě, je kámo, tohle by bylo úplně úžasný. No. No, jdeme do jeho shopu, co? Zkoupím na tohle. No tak jo. A to tu jde, ale mi se líbí stejně tohle, takže jdeme na to. Tak jo, tady. No, ale 88. Ne, počkáte, já si to mám napravit. No, víš. Takže, tečka. No, zatím. Se to zatím naučím, takže. Tečka. Ježiš! No takže, no tak, ne. Ne, normální. Ježiš! Ne. No. Ale hezký já. Sakra. Tu šipku vůbec neumím používat. Jako chápete to. Já tady žeru loupačík, takže fakt moc nemluvím, takže... Takže ano. Já to snad nikdy nedám, protože jsem chabun. Sakra. Tak jo, takže já teďka prošel. No, jsi Superman! Sakra. Ježíš Maria, ne. Takže máme nějakou trolicu na. Takže jo, jestli se vám toto video líbilo, dejte lajka, dejte odběra, dejte te. To je krásný komentář a jestli se bohužel toto video nelíbilo, takže bohužel dejte dislike a pokud nechcete hodně podporit, tak toto video sdílejte a u dalšího videa zase čau.